Čau dámy a pánové, moje jméno je Hiking Willy a vítejte u posledního dílu našeho courání po Slavkovském lese. Dnes se spolu podíváme na rozhlednu Krásno, na Tři kříže, anebo třeba na rozhlednu Panský vrch. Jdeme na to! Tak, už jsme zaparkovali, doma je poslední volný místo, úplně štěstíčko, hele, jako prase. A my už se teďka řítíme na rozhlednu Krásno. Za mnou je Johnny, hele. Krásná nebo Krásno? Krásno. Je to krásný? No, je krásno. Podívejte se, jak má krásně vystylovanou košilku, rozeplou pěkně ke kozičkám. Který nemám. Hele, jako, ale bude mít, hele, rambí. Jako už se na to vyprt, ale rambil. A já zase začnu. Až bude mít Vojtěch 1000 odběratelů, tak začnu. A to je motivace jak pro Vojtěcha, tak pro vás. Speciál, jak Johnny posiluje, kámo. Dámy a pánové, jsme tady! Rozhledna Krásno! Rozhledna Krásenský vrch se nachází nedaleko obce Krásno v samotném srdci Slavkovského lesa. Tato unikátní stavba byla vystavěna mezi lety 1933 a 1935 podle plánu architekta Fritze Hoffmana a sochaře Viliho Rase a vznikla tak jako odpověď na velkou hospodářskou krizi v tehdejším Československu. Zajímavostí je, že během druhé světové války se rozhledna jmenovala po Adolfu Hitlerovi a přezdívalo se jí Hitlerka. Po druhé světové válce pak rozhledna chátrala až do roku 1980, kdy začala řada jednotlivých oprav, přičemž poslední opravu prodělala rozhledna roku 2008. Dnes je rozhledna Krásenský vrch pokládána za jednu z nejromantičtějších a nejkrásnějších rozhleden v České republice. Tato 25 metrů vysoká kamenná rozhledna upoutá návštěvníka na první pohled svým venkovním spirálovitým schodištěm. Po vystoupání 120 kamenných schodů se dostanete na vyhlídkovou plošinu, odkud můžete spatřit Krušné hory, včetně hor Klínovec či Blatenského vrchu. Dále pak Doupovské hory a Tepelskou vrchovinu. Samozřejmě odtud krásný výhled na Slavkovský les, včetně jeho nejvyšších vrcholů Lesného a Lysiny. Pro opravdové zájemce je ochoz na vrcholu rozhledny osázen několika keramickými tabulkami se jmény okolních míst a kopců. A opět na závěr, rozhledna je přístupná celoročně a bez jakýchkoliv nároků na vaši peněženku, tudíž zcela zdarma. Tak, jdeme zase zpátky, rozhledna byla úplně super, doufám, že se vám líbila. Nahoře výhledy byly taky hezký, viděli jsme pěkně do dálky. Dneska jsem vás tam nepozdravil ze zora, to se omlouvám, bylo tam neskutečně narváno a byl tam kravál, takže bych stejně nebyl slyšet. Navíc se samozřejmě se trošku stydím, takže jsem tam nechtěl prostě mluvit do foťáku. A hnedka razíme zpátky do auta. Tak a naštěstí pro vás jsem ještě přesvědčil svoji familii, aby jsme se vydali ještě na poslední spot dneska. A to jsou tři kříže, tamhle vzadu na kopečku někde, takže na ty se teďka vrháme. Tohle je normálně výsměch tu stejným lidem. Oh, jak máš se dělat? Pohoda.
Dámy a pánové, my se teďka na třech křížkách. Tady vidíte nádherný výhled do krajin. A už se tady pokocháme a zase se vydáme zpátky k autu. Ty volám se hejbe. No ne, první. Zu Ere Gottes das Audi. Drž hobo. Počkej, hauk bys ticha. Tak už musím běžet, už na mě zase volají, že na mě čekají, už to tady někoho nebaví, no abych tady mohl být pořád prostě. Viděli jste to, ty kříže, jak ještě potom na to začalo svítit sluníčko, byly extrémně fotogenický, fakt se mi to tady líbí. Za mě dneska zase úplná bomba prostě, dnešek byl úplně natřískaný zážitkama, natřískaný místama, prostě krása, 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 co si budem. Fakt se mi to líbilo. Možná se ještě někam půjdeme projít večír za tmy, když bude hezký západ. Mám tam ještě nějakou louku vyhlídnutou, aby toho dneska nebylo málo. Dámy a pánové, dneska ještě poslední vsuvka. Jsem si říkal, nebudu přece sedět doma, já se půjdu podívat ještě na nějaký jedno místo. My se teďka nacházíme asi 2 kiláky od baráku, asi 2 kiláky nebo 1,5 kiláka od Kinžvartu. A tam vám to potom ještě ukážu, ještě to na filmu potom jednou z toho bytu vlastně, našeho hotýlku z balkónu, je vidět taková louka, taková prostě loučka, to je tady takhle za mnou, kde prostě končí obzor a dál není vidět a vždycky jsou tam krásný západy, vy jste to vlastně myslím viděli v tom videu vlastně Expedice Kinžvart 1, nebo či nějaký záběry, tam možná nahodíme teďka, ale nejsem si jistý, že jsem natáčel, každopádně jsem se sem vydal, protože mě zajímalo, co tady je, jestli se nám tady otevře nějaký hezký výhled, jestli tady prostě bude něco vidět. Otevřelo se nám takhle tohlensto, to co teďka hnedka uvidíte. A v západ je bohužel schovaný prostě za lesem, což jsem tušil. Ten Kinžvart je vlastně tak trošku jako vražený do toho lesa slavkovského, takže tady není nikde moc jako vidět okolo. Doufal jsem, že bude trošku vidět Cheb, který taky není vidět, který je taky vlastně teďka za lesama. Takže to trošku škoda. Zlatá hodinka mi utekla, prostě když jsem šel ještě mezi barákama, tak to krásně svítilo. Bohužel jsem přišel pozdě, ale aspoň trošku ten západ je vidět. Takže s vám jenom chtěm ještě vám ukážu jeden spot. Tady jako je poslední dneska, kam jsem se ještě vypravil. Tady. Dámy a pánové, máme noc, už je něco po 10. hodině, my jsme se s Johnnym ještě stavili na náměstí, kde probíhala nějaká pařba. A jo, tady už se Johnny rozjíždí. A akorát nebudu ukazovat tady, pojď sem, vole, já ti ukazujem číslo domku. Já náhodou se snažím, aby nezaslo to světlo, a tady dělám pohyby, aby bylo těch vidět. Jasně, takže já se s váma loučím teďka v noci, my se teďka jdem nahoru vyspat a uvidíme se zase zítra ráno při cestě domů, ještě něco trošku zažijem. Dobrou. Čau, dámy a pánové, máme ráno druhý den, já možná je pánám ještě trošku rozespalé, ale my jsme se teďka brzo ráno vydali ještě na zámek, který je tady za mnou.
ale to už jste všechno viděli, takže já udělám takový rychlý prostřih. Vlastně my dneska se vydáváme domů a budeme vlastně po místech, které už jste všechny viděli, takže jako zámek, Kladská a potom Panský vrch. Takže vás tady s tím nebudu zatěžovat, jenom prostě uděláme takový rychlý prostřihy a až si ty místa připomeneme. Teďka, jak tady koukám na ty pozor golfové hřiště, tak jsem si uvědomil, že jsem ve videu Expedice Kingsward 1.1 ho nazval minigolfem, ale tohle je sakra pořádný golf. Tak jo, my jsme se vrátili ze zámeckého parku zpátky k domku, my teďka rychle pobalíme, uklidíme a razíme směr Kladská. Tak, my jsme ještě teďka na chvilku po cestě domů hupsli do Mariánských lázní. A kdo chcete vidět, jak jsme s Irem koštovali prameny, tak se koukněte na video Expedice Kingsward 1, druhý díl. Tam všechno uvidíte, dneska to jenom tak prolítnem. Tak ještě jeden pozdrav z Panského vrchu. Tak, my jsme slezli dolů z Panského vrchu, rozhledna je tady za mnou a nás už čeká jenom cesta domů, takže já bych tady na tomto místě teďka rád ukončil tuhle tu druhou sérii z Kingsvartu. Já jsem moc rád, že jste se dívali, doufám, že se vám videjka líbila. Pokud se vám líbila, tak hoďte like, odběr, sdílejte, komentujte a tak dále, všechno znáte. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, teďka vypněte svoje počítače a telefony, padejte někam do přírody a uvidíme se zase příště. Čau!